Co to sakra děláš? Namíchal jsem si vlastní mix na forfitness.cz. To víš, tam si můžeš namíchat cokoliv budeš chtít. Mrkni na ty názvy. Brutus Megamix. A mrkni na ty ostatní. Steroidový výpal. Arnoldova krev. Co bys bys chtěl? A na cože to vlastně? To je dobrá otázka, kámo. Sleduj, potom pojedem jako nikdy. Promačkáš to? Dýchneš na to? No a nakonec si dáš facku. A teď víš, co přijde. Toho chci víc. Tak kam to chceš složit? Konečně.